to nevím. A jako Marcel, to já nechci nic říkat, ale to, že jsi zkušená matadorka a necháš si sanicu na zemi. A ještě Volstáru, no já nevím, kdo hlasoval. Ne jo, já si samozřejmě dělal srandu. Tak, když jsme měl všechno v pořádku, pojďme na to. Ostar, žijí, ano. Takže, doufám, že všechno v pořádku. Na celkem se vám celkem vůbec vypárala.